Proč oslavovat? Měli poslední říjnový pátek v Dubňanech hned několik. Připomněli si rovnou dvě výročí. 670 let od první zmínky o nich a 55 let od povýšení obce na město. V rámci slavnostního večera byla také do života uvedena fotografická publikace s názvem Dubňany na Prahu třetího tisíciletí. Mně se ten program líbil, já věřím, že se líbil i těm sále ostatním. Připravili ho částečně Základní umělecká škola. Já jsem jim v podstatě řekl, co by to mělo obsahovat, aby to nebylo zas dlouhé, ale ani moc krátké, aby se udržela pozornost, a Základní umělecká škola z řad svých, spíš vyučujících než žáků, ale i žáky jsme některé viděli, takže tam bylo to gro. Oslav se zúčastnili bývalí zastupitelé od roku 1990, zaměstnanci městského úřadu, technických služeb, členové komisí a také hosté z řad občanů. Já jsem byla jako první, jednak jsem byla v šoku, že jsem byla zvolena, protože jsem šla jako nestraníčka za stranu lidovou a dostala jsem z té strany nejvíc hlasů. No, tenkrát to začínalo tak, že se uvažovalo o tom, že se budou prodávat jako byty do vlastnictví. No, to mě málem napadl jeden pán, že řekl, že by to měl dostat zadarmo, za to, že platil. No a změnilo se tady to hodně. Škola se postavila, Želva, kulturní středisko, začaly se tady teďka stavět sociální byty. No, Dubňany zkvétají, že? Díky panovi starostovi a všem lidem, kteří jsou ochotní, dodržují se tady tradice, jako hody, chodí krojoví, je tady spousta mladých muzikantů. Hodně se to změnilo. A hlavně svoboda. Kniha s názvem Dubňany na Prahu třetího tisíciletí vznikla na městském úřadě s fotografií z vlastních zdrojů i od občanů a s průvodním slovem starosty města. My jsme začátkem tohoto roku vyhlásili ten záměr a chtěli jsme, aby se přihlásili všichni, kdo budou mít nějaké zajímavé fotografie, které se budou vztahovat ale ne k historii, ale k současnosti. Respektive, aby to pasovalo k tomu názvu na Prahu třetího tisíciletí. Když jsme potom zapojili archív, který máme tady na městském úřadě, tak si myslím, že se podařilo v celku takový vypovídající soubor připravit. Co se týče toho výběru a toho průvodního slova, to jsme dělali víceméně tady s kolegyněmi na městském úřadě. Neplatili jsme žádné profesionály, ale to ne proto, že bychom byli tak lakomí, ale hlavně jsme to potřebovali mět, aby se to stihlo a aby jsme to tady mohli uvést do života. Kromě těch zdejších výročí pořadatelé v programu zmínili také ta důležitá celorepubliková. To znamená 17. listopad, ať už teda 30 let od 17. listopadu toho, co si všichni pamatujeme, a 80 let od 17. listopadu roku 39, kdy vlastně došlo k zavření vysokých škol v Česku. Samozřejmě na závěr bych chtěl ještě poděkovat, a to nejenem teda účinkujícím dnešního večera, ale samozřejmě taky všem, kteří se podíleli na té knížce, ať to byli fotografové nebo kolegyně, co mě s tím pomáhali. A chtěl bych taky poděkovat všem občanům, kteří nám pomáhají v té naší nelehké práci a jak jsem to říkal na tom jevišti, že jsou skromní a nemají jenom požadavky, ale někdy taky dokážou něco ocenit a případně pomoct, což je velmi důležité.